Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych vás přivítal na konferenci, která je věnována připomínce výročí 25. výročí událostí 17. listopadu roku 1989. Konference, která má mezinárodní charakter, která je koncipována tak, že vlastně naším cílem, my jsme s kolegou Michalem Stehlíkem tento program sestavovali, bylo, abychom se v průběhu toho dnešního dne ohlédli jednak za událostmi v rámci tehdejšího Československa, reflektovali to, co se v tehdejším Československu listopadových dnech roku 1989 odehrálo, ale současně, abychom si uvědomili, že ta změna, která zde před 25 lety nastala, nebyla náhodná, že se odehrála v nějakém časoprostorovém kontextu středoevropských a východoevropských změn, kontextu toho, čemu dnes říkáme rozpad bývalého Sovětského svazu, bývalého východního bloku, který v podstatě probíhal v průběhu 80. let a vrcholil o něch letech 1989-1990. Takže to je v podstatě hlavní idea toho dnešního setkání. Těmto aspektům budeme věnovat prostor v rámci prvních dvou konferenčních bloků, během kterých vystoupí přední znalci dané tematiky, jak z České republiky, tak právě i ze sousedních zemí, ze Slovenska, z Německa, z Polska a dalších. A jelikož reflektujeme to, co se před 25 lety stalo, tak nemůže chybět ani třetí blok. A to je blok věnovaný určitému ohlédnutí, zamyšlení, kam jsme vlastně jako společnost došli po těch 25 letech. Co se v rámci oné transformace do demokratických podmínek podařilo a co ne. A hosty, jak v programu vidíte, budou pánové Jan Urbán, Jiří Stránský a Lubomír Močoch, ale to až odpoledne. Konference se koná v podstatě za pořadatelské spolupráce Ústavu pro studium totalitních režimů a Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. A proto bych rád přizval zástupkyni Filozofické fakulty, paní děkanku Miriam Fridovou, aby vás také pozdravila a pronesla několik úvodních slov. Vážené kolegyně, vážení kolegové, vzácní a milí vítaní hosté, je mi opravdu ctí, že vás jménem Filozofické fakulty Univerzity Karlovy mohu přivítat na konferenci, která má nejenom připomenout, že je tomu už 25 let, co se česká a slovenská společnost probrala z normalizačního spánku, ale především je to konference, která má poskytnout prostor k zamyšlení nad tím, jak z odstupu chápeme celý geografický, historický, politický a kulturní kontext, ve kterém se to probuzení odehrálo. Já rozhodně oceňuji to, že organizátoři postavili program této konference na komparativním přístupu a připomínají nám, že nežijeme ve válku, ani teď, ani tehdy. Naopak, máme-li opravdu porozumět sami sobě a událostem, které nás formovaly a stále formují, a především způsobu myšlení, který nám pořád ještě v mnoha ohledech brání v tom, abychom se chovali jako sebevědomá občanská společnost. Máme-li tedy tomu všemu dobře rozumět, musíme si připustit, že jsme také součástí širšího světa a že to, co se odehrává třeba jenom 10 kilometrů od nás, ale také 1000 kilometrů daleko, se týká i nás a naopak, i my takové dění můžeme nějak ovlivnit. Děkuji tedy organizátorům této velmi důležité konference, že si dali práci s její pečlivou přípravou, s přípravou jednak toho celého jednání a také s tím, že dokázali přizvat opravdu významné znalce, kteří nám ve všem tomhle porozumění mohou dobře pomoci. Přeji vám všem úspěšnou a inspirativní konferenci a zejména těm z vás, kteří jsou na naší fakultě hosty, abyste se tu cítili dobře a zase někdy přišli. Děkuji vám. Děkuji paní děkance Frídové. Na konference kontexty 17. listopadu se koná pod záštitou předsedy poslanecké sněmovny pana Jana Hamáčka, který se ovšem z pracovních důvodů nemůže dnešního setkání zúčastnit a proto ho tady zastupuje místo předseda poslanecké sněmovny
pan Petr Gazdík. I jeho prosím o úvodní slovo. Hezký dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Mě velmi těší, že ve dne, kdy si připomínáme 25. výročí svobodného a demokratické vývoje naší společnosti, se scházíme, abyste události, které ke změnám ve střední a východní Evropě vedly, zhodnotili a prodiskutovali objektivně a s velkou akademickou přesností. Zabývat se tématem konce totalitních režimů ve střední a východní Evropě považuji za nesmírně důležité z dvou zásadních důvodů. Prvním důvodem je, že mladá generace, která dnes dospěla, již nepamatuje totalitní režim, a ta starší se mnohdy na totalitní režim dnešní společnosti dívá už trochu nostalgicky, byli mladí, pamatují si spíše to hezké, a lidská paměť má tuto vzácnou vlastnost, že to špatné vytěsňuje a spíše si pamatuje to hezké. A bohužel v české společnosti nastává taková relativizace totality a doby totality. Často se totalitní režim zpochybňuje a dokonce, a tady se musí sebekriticky podívat i do vlastních řad politických, bývá totalitní režim z řad některých politiků negován. Druhým důvodem, a to považuji také za škodlivý extrém, je propadání nějaké polistopenné sametové nostalgie. Konec totalitního režimu byl přes veškerý svůj velmi emocionální náboj pro dnešní čas významný. Nicméně nemůže být jenom sentimentálním symbolem, který by ztratil věcný obsah. Proto jsem velice rád, že se připomínku pádu totalitních režimů nenesou pouze v duchu oslav a v duchu sametové nostalgie, ale že tato akce a její organizátoři přispějí k tomu, že se o těch věcech bude diskutovat naprosto vědecky a naprosto věcně. Jako učitel si neopomenu ještě jednu osobní připomínku a námět k vaší diskuzi. Nedávno jsem měl možnost navštívit dvě instituce. Při setkání s vedením polského parlamentu, vedení našeho parlamentu, navštívilo Evropské centrum solidarity v Gdaňsku a přiznám se, že jsem byl velmi udiven, jak mistrně polští kolegové zvládají historické v kontextu vědecky a odborně představit široké veřejnosti a zejména mládeži dobu totality v Polsku a nejenom v Polsku i v okolních státech. Druhou návštěvu, kterou jsem absolvoval, byla hradišská věznice. Nechvalně prostulá řádění svého pana Grebeníčka, která se nachází v katastrofálním stavu, kde se dostanete hned otevřený dveří pouze jednou za rok. Myslím, že pro širší pochopení by i tady toto pro vás jako odbornou veřejnost, ale i pro nás, pro politiky, mělo být zamýšlení. Přeji zdar vaší konferenci a mnoho úspěšných prožitků a myšlenek, které zde získáte. Hezký den. Děkuji Petru Gazdíkovi za jeho slova. Já pevně věřím, že dnešní konference se vydaří a nic nám nebrání k tomu, abychom otevřeli první blok, který vás bude provázet kolega Michal Stehlík, kterému předávám slovo. Děkuji. Také přeji dobrý den všem. Hned na počátku konstatuji, že jsme v poměrně originálním konferenčním režimu, protože začínáme tento blok přesně na minutu, což je velmi zvláštní. To se neděje tak často. Každopádně je před námi dopolední blok nazvaný Listopadové události roku 1989 a pád komunistického režimu v československém kontextu. Následoval bude druhý panel z středoevropského kontextu. V první panelu vystoupí postupně kolegové Jiří Suk, Tomáš Vilímek, Michal Kuhlmann, kolegyně Miriel Lév a bude také samozřejmě prostor následně pro diskuzi. Jenom technicky potom připomenu, že i pro diskuzi, pro potřeby překladu budou nutné mikrofony, které budou putovat mezi vámi. Ale abych nezdržoval původním slovem, jde nám o věcnost a historický pohled, požádal bych nyní hned o první příspěvek kolegu Jiřího Suka, Československá veřejnost listopadu a prosinci 1989.
jsem si připravil příspěvek o československé veřejnosti jako iniciátorovi, aktérovi, komentátorovi politických změn na konci roku 89. Chtěl bych takových drobných medailoncích tu veřejnost, jak fungovala a jak se projevovala, představit. Tak nejprve veřejnost jako nezávislé médium. Jen zřídka kdy se veřejnost stane viditelnou a hmatatelnou skutečností, jak tomu bylo na sklonku roku 89. Tehdy osvobozená řeč plynula od člověka k člověku, z města do města, z republiky do republiky. Sdělení a požadavky byly zluštěny do obecně přístupných a sdílených promluv. Veřejná řeč měla laický, všeobecně srozumitelný charakter. Veřejné plochy se plnily zprávami, výzvami, sděleními, komentáři, obrazy a vtipy. Ulice a náměstí se z míst toho stejného mínění proměnily v ohniska setkávání a demokratické komunikace. Občanský živel v prvním týdnu bojoval s komunistickou státní propagandou o smysl slov. Informace oficiálních médií nebyly považovány za pravdivé všeobecně. Říkalo se, televize lže, jako když Rudé právo tiskne. Dopisovatelka The New York Times Esther Fain 23. listopadu charakterizovala informační soběstačnost demokratické veřejnosti těmito slovy. Studenti přes noc učinili z plných ulic své vlastní masové médium. A říkala ještě, válka se odehrává na zdech. Často velmi dramatické překonávání houževnaté informační blokády trvalo zhruba 10 dní. Do generální stávky 27. listopadu 1989. Lidé od časného rána čekali na deníky, které se již osvobodily od cenzury a autocenzury a informovali podle pravdy. Do izolovaných měst továren a podniků vyjížděly tzv. Spanilé jízdy s informacemi o překotném vývoji v metropoli a požadavcích stávkujících studentů OF a VPN, tedy Občanského fóra veřejnosti proti násilí. Symbolickou tečkou za obdobím informačního monopolu KSČ můžeme za ní považovat tzv. Vlak něžné revoluce, kdy studenti, herci a aktivisti veřejnosti proti násilí 5. prosince v něm absolvovali trasu Bratislava, Košice a zpět. Symboly moderního pokroku, vlak a železnice demonstrovaly triumfální jízdu demokratických a liberálních ideí. Nyní bych představil veřejnost jako politického aktéra velmi stručně. Nesouhlas se starými pořádky a jejich reprezentanty kulminoval v závěru prvního revolučního týdne při projevu komunistického premiéra Adamce v neděli 26. listopadu promluvil Adamec na Brněnské pláni jako host Občanského fóra. Předseda vlády se pokusil přesvědčit statisícové zástupy, že slibované změny mohou být uskutečněny pouze v rámci dosavadních zvyklostí a praktik. To konkrétně znamenalo s posvěcením vedení komunistické strany. Veřejnost v této chvíli tato slova odmítla s pískotem a skandováním, to už tady bylo, už je pozdě a demisi. V den generální stávky 27. listopadu dlouhé zástupy dělníků z průmyslových podniků celé země skandovali jsme s vámi. Dělnická třída se viditelně odklonila od svého avantgardního předvoje nebo někdejšího avantgardního předvoje komunistické strany. Zahraniční dopisovatelé psali o nezastavitelné vlně v ulicích. Nápad učinit z generální stávky tzv. Neformální referendum o vedoucí úloze KSČ se zrodil velmi spontánně v Občanském fóru 25. listopadu, teda dva dny před tou generální stávkou, a během několika hodin si jej usvojili všechny stávkové výbory v zemi. V pondělní stávce pak dominovala dvě liberální hesla. Konec vlády jedné strany a svobodné volby. Veřejnost nadále bděla nad nevratností změn. Projevilo se to zejména 3. prosince v odporu proti rekonstruované federální vládě. Pojmenované 15 skupiny podle vysokého počtu křesel, která si ponechala v té vládě komunistická strana. Navzdory zrušení jejího mocenského monopolu, ke kterému došlo ve federálním shromáždění 29. listopadu. Téměř okamžitě zaplavili hlavní město tisíce letáků obsahujících jednoznačný výraz nesouhlasu. Například staronová vládou nejsme tupé stádo, nebo pozor stará hra v novém obsazení, nebo dnešní heslo předat veslo. Před budovou federální vlády vyrostla obrovská barikáda z papírových krabic popsaná desítkami hesel a volmotů.
u ní nepředvídě partovali studenti. Se smyslem pro dějinou ironii použili v této chvíli také heslo z revolučních tradic komunistů. Cituji. Žádnou podporu prozatímní vládě. Vladimír Iljič Lenin. Esther Fein sledovala 5. prosince v pražských ulicích studenty, jak pořádají improvizovaný výzkum veřejného mínění s cílem získat reprezentativní počet odpovědí na jedinou otázku. Jste spokojeni s vládou 15:5? Respondentů byly tisíce a výsledky byly bezprostředně vyhlašovány a šířeny. Jak vidno, veřejnost se vyvíjela od nositele těch základních hesel až ke takovým strukturovanějším aktivitám. V dalším takovém medailonku bych chtěl ukázat, že veřejnost listopadu a prosince 89 nebyla antikomunistická, nebož antikotalitní. Na dobovém vtipu Vladimíra Jiránka zametá uklízečka pod tribunou, na níž sedí komunističní funkcionáři. Jeden z nich popřední řeční, ale nikdo ho neposlouchá, sál je prázdný. A uklízečka jakoby mimochodem říká, končíme, pánové, končíme. Neoslovuje je po jejich způsobu, jako jsou druhy, jejich časy minuly, ale oni to nevědí, nebo jako by to nevěděli. Nevyhání je dav, vyprovází je uklízečka. Vtip sděluje, že s komunistickým režimem už není třeba bojovat, přežil se a zaniknul. Situační vtípky a slovní hříčky se sypaly jako z bezedného pytle. Já jsem vybral některé z nich. Schody se zametají z hora. Korito ergo sum. Brutalita od korita. Buď odstupte, anebo si najděte jiný lid. Jakéž je do koše. Milošku, chystej si do ložku. Na Štěpána bez Štěpána. Rumunsko přijímá politické emigranty. Rudé prázdno. Nechceme čau Československo. Kromě UVKSČ stávkují všechna divadla. Herci dělají politiku a UVKSČ hraje divadlo. Lidi, volte radši sněhuláky, ty vědí, kdy odejít. A naposledy, zkaženou vládou velké mrazy nezachrání. Těch hesel, to by se dalo tady citovat celou hodinu z těch hesel. Ona ta hesla hraničila s jízlivou ironií a většinou si uchovala vkus inteligentního humoru. Obava z represí byla již před 17. listopadem hojně kompenzována vtipem a nyní ten strach zmizel a lidový humor doslova ovládl veřejné pole. Nicméně některá z uvedených hesel přeci jen obsahovala stopy určitého politického účtování nebo snahu o politické účtování. Nikdy však neopustila terén nadsázky a v karnevalovém kontextu nezněla výhružně. Jedno heslo znělo komunismus komunismu. Toto heslo zní nejspíše jako schovývavý sarkazmus. Znělo v té době nejspíše jako schovývavý sarkazmus. Jak tomu tedy v těchto chvílích bylo s politickou a kriminální odpovědností komunistického režimu za zločiny proti lidskosti? Nastolila vůbec veřejnost tuto otázku? Na podstavci dávno strženého Stalinova pomníku na pražské letenské pláni byl na dřevěných kůlech provizorně instalován zvon a pod ním byl nápis obětem a poníženým. Byl to hlas piety, který nevolal po odplatě. Nejvyhroceněji symbolizovaly komunistické zločiny četné sochy Klementa Gottwalda, který někdo polil v ruce červenou barvou. Dále bych chtěl ukázat stručně, jak veřejnost oživila zapomenuté tradice a jména. Liberální ikonografie nezadržitelně vytlačovala komunistickou emblematiku. Zde na filozofické fakultě na schodišti proti hlavnímu vchodu byla dlouhá léta umístěna Leninova busta. Jako na znamení bolševizace humanitního vzdělání. Stávkující studenti nejprve otočili obličejem ke zdi a udělali to s nevyštěným vzkazem. Tohle by z Vladimíra Iljiče neměl vidět. A po několika dnech Lenina sundali a nahradili poprsním Tomáše Garrigua Masaryka. Jedno z národně laděných hesel tehdy znělo, my jsme děti Masaryka, ať si na to národ zvyká. Klementu Gottwaldovi na 100-korunové bankovce byl přimalován Hitlerův knír a dole umístěn nápis Nechcem Praha na stovce. Požadavek samozřejmě zněl Masaryka na stovku. Komunismus figuroval v sametové emblematice vedle nacismu, jako totalitní režim. V
Ostravě zakryli obrovskou sochu milicionáře bílým plátnem, pečlivě omotali motouzem a na podstavec umístili velký plakát s portrétem TGM. Se změnou kódů šlo ruku v ruce přejmenovávání. Stanice metra Gotwaldova byla okamžitě přejmenována na hotel Forum, který se nacházel poblíž. Bylo to samozřejmě vyjádření sympatií a podpory občanskému fóru. Moravské město Gotwaldov mělo být nejprve přejmenováno na Čekov, ale naštěstí mu bylo vráceno původní jméno Zlíník. Mnozí nosili trikolor na klopě kabátu a někteří přidali i původní znak, původní státní znak. Českému lvu vrátili královskou korunu, která byla po únoru nahrazena pěticípou komunistickou hvězdou. Veřejnost doslova nechávala prožít i monarchistické, republikánské, náboženské i sekulární tradice v jakémsi velkém národním revivalu. Ještě mi dovolte promluvit o veřejnosti, která proměnila to vítězné hnutí za svobodu v divadlo, happening a karneval. Manifestace se nezřídka měnily v dialog mezi zástupy a tribunou, mezi jevištěm a hledištěm. Na pražských mítincích vystupovaly známé osobnosti, sportovci, vědci, herci, zpěváci a vedle nich lidé neznámí, dělníci, horníci, zemědělci, učitelé, lékaři a zástupci dalších profesí. Pravidelně byla zařazována hudební čísla, na tribunách se střídali rozliční hudebníci, oficiální, trpění, zakázaní i první navrátilci z emigrace. Pravidelně zněla státní hymna, a to česká i slovenská část. Rozpuštěné manifestace měly svá spontánní pokračování. Například na Letenské pláni vytvořili 25. listopadu účastníci ranní mše za svatou Anežku a odpoledního mítinku Lidský řetěz. Ten se plnil v nekonečných záhybech jako symbol radostně sdílené jednoty. V Olomouci napsali karnevaloví revolucionáři na postavec bolševického monumentu Odleďte do teplých krajin a sousoší s Leninem a spolu ovázali desítkami barevných nafukovacích balónů. V posledních dnech roku 1989 uskutečnili ostravští vysokoškoláci monumentální symbolický pohřeb za velké účasti veřejnosti a pod názvem J.V. Totalismus. Zemřel 17.11.1989. Otevřenou rakev vyslali rudými právy a obklopili dlouhými svícemi. Kolem katafalku sestaveného z černých krabic umístili smuteční věnce. Studenti v milicionářských mundurech pochodovali v čele smutečního průvodu a pak drželi u rakve česnou stráž. Karnevalovému smutku dominovala pěticípá hvězda místo tradičního kříže. Studentky v černých šatech a závojích se zhostily role vlaček. Nechyběl smuteční řečník, který bavil svými vtípky celé náměstí. Plzeňští studenti zase pokřtili soudružku Totalitu, která zemřela, cituji, po dlouhé a těžké nemoci do věku 41 let. A na partii připsali. Zhasl nám tvůj věčný plamen a nikdo už se netřese. Hroznou tíhu tvého hříchu snad hrobní kámen měst. A úplně na závěr bych chtěl upozornit na to, že veřejnost se pohybovala na hraně mezi demokratickou katarzí a řekněme sametovým kýčem. Rozjitřená veřejnost nezřídka vnímala nečekaný pád komunismu jako dění bezmála vesmírné. Sametová revoluce byla jako kometa, která náhle vylétla z hluboké tmy. Zdálo se, že blahodárně obrozuje lidská nitra a přináší finální osvobození z mocenských vazeb a mechanismů. Bezprostřední reflexy často ovládl patos. S největší vážností se tvrdilo, že československý příspěvek ke světovým revolucím nemá v dějinách obdoby a opravňuje Čechy a Slováky k největším nadějím do budoucna. To, co bylo ještě v polovině listopadu 1989 považováno za zbabělou pasivitu, bylo nyní jedním dechem označováno za strategickou vyzrálost a historickou moudrost. Dovolte mi citát. Revoluce trpělivě vyčkala na čas svojí něžnosti na okamžik, kdy organismus totality, infikovaný už při svém zrodu bacilem rozkladu, dospěl na práh agonie. Konec citátu. Sametová revoluce se ohlašovala jako osudovost v podobě přírodního ukazu nebo v podobě zázračně objeveného chemického procesu. Ještě jeden citát. Rozmíchalo ji násilí, revoluci, jejíž jedinou zbraní byla něha. Připomínala bouřlivou, ale kontrolovanou chemickou reakci.
Katalyzátorem něžné revoluce se stala pravda. V nádherném tvořivém chaosu rozpustila se zakrátko buničina byrokratického systému. Konec citátu. Ještě si dovolím při této příležitosti odrecitovat referent písničkáře Ivo Jahelky a také mu slovenskou báseň. Tak nejdřív Jahelka. My jsme ta veselá revoluce, písničky jsou naše rezoluce. Slova jak květiny vzešla z pravdy, píšeme dějiny už do obratu. A z básně M. Bystriána, a tady mi promiňte moji slovenskou výslovnost, počúvaj synku hrejivé zvuky pravdy, čo s tisícou hrděl zníjú ako ária. Sloboda, demokracie a láska navždy, to je ten zázrak zvaný něžná revoluce. Zdá se, že nadsázku, ironii a skepsi si mluvčí veřejnosti ponechali jen pro odcházející funkcionáře padlého režimu. Pro sebe si vyhradili patos vítězství a neposkvrněného počátku. Na vlně euforie nebylo příliš místa pro kritický odstup. A těch, kteří kolektivní jásob nesdíleli, bylo málo. Jako slovenský virtuos na klávesové nástroje Marián Varga, který ve vysílání bratislavského Štúdia S v prosinci 89 zmrazil panující nadšení nemilosrdnou větou. Lidi teď fetujou svobodu, ale za chvíli z toho bude bolet hlava. Dámy a pánové, představil jsem československou veřejnost jako nositelku pronikavého vtipu a zdravé ironie, které se ovšem sametovém karnevalu proměňovaly v morální týč i politickou naivitu. Mentalita československé veřejnosti na sklonku roku 89 byla napjata mezi těmito dvěma poli. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu Sukovi za jeho příspěvek a pokračovali bychom dále. Požádal bych kolegu Tomáše Bělínka téma Společenská situace v Československu na konci 80. let. Vážené dámy, vážení pánové, já rovněž děkuji za pozvání. Ve svém příspěvku se časově poněkud vrátím před 17. listopad. Ono všechny revoluční události jsou vystaveny lákavé iluzi prospektivního determinismu a nejinak je to můj případě 17. listopadu, který skutečně nelze pochopit, aniž bychom nezohlednili vlastně vývoj, který mu předcházel. Já na začátek si dovolím ocitovat z velmi zajímavého deníku Rudolfa Patěka, který sám o sobě je pozoruhodnou dokumentací proměny společenské mentality na konci 80. let, kdy on si vlastně zapsal 31.12.88, že rok 88 byl bohatý na události, posunující společnost do nové roviny. A pohyb, jak se zdá, se asi nezastaví. Jdeme do období ještě zajímavějšího a složitějšího. Bezesporu měl pravdu. Z dnešního pohledu není pochyb o tom, že život a schopnost progresivního režimu v Československu byla na konci 80. let v důsledku multikauzálního zřetězení i logické vyprázdněnosti, řady systémových nedostatků a v neposlední radě zásadní proměnou mezinárodní situace hluboce otřesen. Použil je metaforu Timothy Garton Asheye z roku 84, v ledovém příkrovu, pod kterým sílil kritický společenský potenciál, se skutečně v tomto období začaly bojovat vážné trhliny a na přelomu let 88-89 bylo zkrátka otázkou času, kdy dojde k definitivnímu prolomu. Podmíněná lojalita v jednotlivých zemích východního bloku se s různou rychlostí proměňovala v omezené a nakonec otevřené odmítnutí mocenských poměrů. Vztah mezi společností a mocenským aparátem často nabýval specifickou formu, kterou němečtí historici označují s takovou větou my už nechceme a my už nemůžeme. Přesto bylo počátkem logického roku 89 obtížné předjímat, kdy a hlavně jakým způsobem dojde k demolici komunistického režimu. V roce 91 napsal sociolog Ivo Možný knihu, ve které formuloval poněkud provokativní tezi o tom, že poměrně hladký kolaps komunistického režimu v roce 89 lze vysvětlit zkrátka tím, že nakonec už režim nevyhovoval nikomu. Nejen těm, kdo byli v opozici, ale ani těm, proti nímž opozice stála. K
Kritický potenciál bezespolu sílil a Jaroslav Šabata měl pravdu, když v roce 1988 napsal: Společnost naplněná hlubinou nespokojeností se stavem věcí obecných se probouzí, tendence k nezávislému občanskému projevu mocně zesílila. Použili dobového příměru Evy Kantůrkové o pachu ze syrečku, který nazvedával umělý poklop, vlastně poklop umělosti vládnoucího režimu. Ten zápach se projevoval formou ekonomických problémů, ekologických problémů, ale i sociálních problémů. Pak problém byl trochu v tom, že ta citlivost nosu na ten zápach byla u každého poněkud odlišná a nelze proto nepochopit vyjádření například Jana Rumla, který právě ve srovnání s vývojem v Polsku, v Maďarsku a posledně i v NDR na stránkách samizdatu Sport opakovaně vyjádřil své rozčarování nad pasivitou československé společnosti právě ve srovnání s těmi ostatními zeměmi východního bloku. Na konci 80. let bylo stranické vedení konfrontováno s vážnými signály rozpadajícího se negativního konsenzu a sílící latente gegenidentity, což potvrzovaly konec konců i dobové výzkumy tehdejšího ústavu veřejného mínění při Federálním statistickém úřadu. Například v červnu 1989 jeden výzkum ukázal, že 2/3 dotázaných odmítla vstoupit do KSČ. Pouze 5% soudilo, že v Československu vláde demokracie, a co bylo pro stranické špičky, pro které tyto výzkumy byly určeny, nepříjemné bylo to, že téměř polovina členů KSČ pochybovala o tom, že by do strany znovu vstoupila v případě, že by byly jim tato volba znovu nabídnuta. Ukázalo se ale i současně, že většina společnosti chápe v tuto KSČ jako čistě instrumentální záležitost získání výhod a současně, což bylo pro režim velmi nepříjemné, že většinová společnost začíná pociťovat snižující se životní úroveň. A to zejména v období 86 až 89, kdy v dubnu se zjistilo, že ještě čtvrtina dotázaných předpokládá, že se situace ekonomická ještě výrazně zhorší. Ostatně Ivan Krotek si v podkladovém materiálu pro předsednictvo UV KSČ v červenci 89 posteskl, že sociální jistoty jsou vnímány jako samozřejmost a do popředí vstupují nedostatky, které jsou interpretovány jako neschopnost socializmu. Stranické a státní orgány se po celé normalizační období potýkaly se specifickým hnutím stěžovatelů. Desetitisíce lidí každým rokem psali rozmanité stížnosti a podání, ve kterých se obraceli na rozmanité státní a stranické orgány a žádali nápravu poměrů. Je faktem, že naprosto převažovaly individuální požadavky, často na zlepšení stavu zásobování, služeb, bytové politiky, zlepšení pracovních podmínek, často se objevovala nespokojenost s vyměřením důchodem. Na konci 80. let se však ta situace začíná měnit. Především narostl počet těchto stížností. V roce 80. bylo 120 tisíc, zatímco v roce 88 již 160 tisíc. Do popředí se ale dostával stále více celospolečenský rozměr. Stále více lidí se neváhalo podepsat a současně upozorňovat na velice špatný stav životního prostředí a upozorňovat i na to, že ekonomická reforma bez reformy demokratické nemá šanci na úspěch. A ještě nutno zmínit, že rostla míra kritičnosti. Miloš Rekeš od dubna 88 do října 89 dostával každý měsíc přes 500 rozmanitých dopisů, ve kterých sice převažovala forma supliky, narůstal však i počet vlastně dopisů, které byly označeny jako z tzv. Nepřátelských pozic. Zatímco v dubnu 88 to bylo pouze 6 exemplářů, o rok později 5x tolik, a v říjnu 89 již 5 desítek. Dovolím si z jednoho z nich ocitovat, který byl vlastně tedy poslán v říjnu 89 generálnímu tajemníkovi KSČ. Musíme si přiznat, napsal v dubnu 89 jeden člen KSČ z Ostravy, že jsme dávno ztratili morální právo vést naše společnost a naše lidi. S rostoucí nespokojeností sledovala politická policie i nárůst tzv. Protistátních písemností, pod čím se skrývaly letáky, nápisy a anonymy.
Zatímco v letech 80 až 84 evidovali zhruba 6 000 letáků, tak v tom období 85 až 89 se to přehouplo přes 20 000. Pravdou je k tomu říci, že velká část z nich se vztahovala k srpnu 88, kdy skutečně se objevilo velké množství letáků vyzývající k účasti na demonstraci u příležitosti 20. výročí sovětské intervence. Nutno ale říci, že i ty letáky, a to mě právě tady zaujalo z předchozího referátu, často obsahovaly poměrně vtipné formulace, například letáky, které se udaly pravidelně před volbami v menším rozsahu, tak v jednom případě si vzpomínám, že bylo uvedeno všechny komunisty do uren a spoustu dalších, které dokazují, že i vlastně v tom předchozím období ten vtip tam přetrvával a mnozí, byť to bylo někdy na hraně, někdy to bylo i poměrně morbidní, nebo třeba někdy dostal například Gustav Husák pozvánku do krematoria, tak každopádně ten vtip tam v tom se neustále objevuje. Chtěl bych ještě zmínit, že ten počet byl ve skutečnosti mnohonásobně vyšší, protože i státní bezpečnost sama přiznávala, že se k ní dostane zhruba něco mezi 20 až 60% těchto rozmanitých protistátních tiskovin. Zkrátka jenom ty, které někdo přímo odezdá, nebo které jsou nalezeny příslušníky VB, nebo pomocnou stráží, nebo stranickými funkcionáři. Současně ale i narůstaly nápisy a anonymní dopisy. Těch možná jenom krátce zůstanou tam proti roku 88 těch anonymních dopisů to narostlo o 100%, s tím, že se ale začaly množit i rozmanité výhrušky. Ty byly i v předchozím období přítomny, ale v tomto rozsahu na tom konci 80. let jsou zajímavé v tom smyslu, že se tam objevuje takový osten značné nenávisti či celé řadě představitelů KSČ a někdy ty anonymní dopisy byly velmi stručné, typu zabijeme tě, otrávíme tebe i tvé děti, takže bylo to někdy v tomto ohledu velmi, velmi tvrdé. Zmínil bych ještě další věc, která je nutná, kterou je nutné si uvědomit v souvislosti s tím vývojem na konci 80. let, a sice, že se vlastně ke slovu přihlásily celé sociální a profesní skupiny vedle církve, mládeže a umělců. Nám v průběhu roku 88 vznikla celá řada opozičních seskupení, což konců dokládají i statistiky STV, jestliže vlastně na přelomu let 87-88 byly v evidenci zhruba 12 rozmanitých seskupení, tak v únoru 89 již 20 a posléze teda se dopočítali 60 rozmanitých seskupení. Pro nás je podstatné především to, že se objevuje mimořádně vlastně pestrá programová náplň těch jednotlivých seskupení. A současně znamenuje něco, co bylo vlastní téměř všem, a to bylo často požadavek propuštění politických vězňů, tematizace stavu životního prostředí, současně otázka demokratizace, kádrové otázky, často se tam objevovala výzva k svobodě náboženství. Pak tam byly pochopit některé skupiny, které byly velice specifické, mám teď na mysli české děti a jejich výzvu, která byla spíše myslím jako recese v uvolnění Českého království. Nutné je si uvědomit, že tam vlastně se zvýšila ochota veřejně vystupovat a konfrontovat režim s novými požadavky. V tomto byly především aktivní české děti nebo nezávislé mírové sdružení, které se právě podílelo z počátku na organizování celé řady demonstrací. A také postupoval proces politizace celé opoziční sféry, a to již od ledna 87 a potom zejména, bych řekl, v říjnu 88, kdy vlastně přichází prohlášení Demokracie pro všechny, která začíná dnešní, bych řekl, slavnou větou, čas dozrát práci v pravdě politické. Právě vlastně vznikem hnutí za občanskou svobodu a dalšími aktivitami bych řekl, že byl učiněn rozhodující krok k etablování skutečné politické opozice. Byť hlasy a konkrétní snahy některých aktivů v dezembru z léta 89 vytvořit jednotnou platformu československé opozice nakonec byly nevyslyšeny, což bylo částečně kvůli osobním sporům, i kvůli koncepčním sporům, ale upřímně řečeno i zkrátka tím, že někteří vedoucí představitelé disentu, se kterými se počítalo jako všichni vůdci této platformy, byli natolik přetíženi, ať již různými rozhovory se západními novináři nebo v rámci svých vlastních aktivit, že zkrátka si nevšimli, jak zrovna bylo v té době důležité vytvořit nějakou
platformu, a tak došlo k jistému, bych řekl, zpoždění ve vytváření podobné platformy. Zmíním bych ještě jednu věc, nebo jeden fenomén, který je velmi důležitý, a sice hlavně proto, že změnil sociálně psychologické klima na konci 80. let, a tím jsou protirežimní demonstrace. Člověk si musí uvědomit, že před 17. listopadem 20. srpna 88 se jenom v Praze více než 20krát sešli lidé k tomu, aby protestovali proti režimu. Minimálně 10krát se jednalo o tisíce až skoro 10 000 lidí. Ty věková skupina lidí, kteří se tam objevovali, byly od 18 do 45 let, kteří tvořili zhruba 45% přítomů. Zajímavé na tom také je, že se tam mísila značná míra spontaneity s rolí opozičních skupin jako jistého katalyzátoru. Teď mám to na mysli především české děti, nezávislé mírové sdružení, HOS, ale i Chartu 77 pochopitelně. No a mimořádný význam pro ten vývoj měl pochopitelně vlastně Palachův týden, takzvaná Palachiáda v lednu 89, a to z tří důvodů bych řekl. Za prvé, ta míra brutality během toho ledna skutečně vyvolá u mnohých značné rozhořčení. Už jenom to, že se ty demonstrace vlastně pravidelně opakovaly a trvaly vlastně celý týden. A následoval vlastně vznik fenoménu peticí, které nakonec vyústily v tu nejslavnější několik vět, ale ty petice samé o sobě už byly předchozím obdobím, a teď na mysli třeba petici Augustina Navrátila, ale v tomto období se začne objevovat, a je to zase, bych řekl, symbol změny té společenské metody, nebo ti lidé přestávají už pouze psát ty anonymy, nebo nějakým způsobem se obracet radši anonymně na stranické vedení, a neváhají se pod ty petice už přímo podepsat. Zmínili i to, že vlastně naprosto selhal pokus mocenského establishmentu představit ty demonstrující v tom lednu jako nějaké protistátní živly. Je pravda, že v podnikových časopisech se objevovaly výzvy pracujících, kteří chtěli klid na práci právě v souvislosti s tou Palachiádou. Tu a tam nějaká brigáda socialistické práce se zavázala odpracovat směnu zdarma jako formu odsouzení pražských demonstrací. Ale jak dokazují materiály vlastně státní bezpečnosti, tedy ekonomické kontrarozvědky, tak v tom podniku samotném těmi zaměstnanci to bylo vnímáno jako velmi negativní aktivita podnikového managementu. Mnozí souhlasili s těmi demonstracemi, odsuzovali ten zákrok, a je faktem, že ty prohlášení v tom závodním časopise často muselo podepisovat přímo to podnikové vedení, které říkalo, že oni jsou ti zástupci zaměstnanců, ale z těch zaměstnanců se málo kdo vlastně uvážil to podepsat. Možná částečně, protože se skutečně ukázalo, že ti, kteří se někdy podepsali nebo někde vystoupili v rozhlase či v televizi, tak často dostávali potom různé anonymy, nebo jim někdo volal a dost nepěkným způsobem jim říkal, co si o nich myslí v této souvislosti. Ještě bych měl zmínit, že ta Palachiáda vyvolala i mezinárodní solidaritu, která šla skutečně napříč hranicemi Evropy, jenom snad asi takovou velkou akci ve východním Německu, kde 19. března se konal celovýchodněmecký den solidarity s politickými vězni v Československu, který měl přímou vazbu na Palachiádu, a vlastně byly tam přečítány i jména zatčených v souvislosti s Palachiádou, a vlastně východněmecká opozice adresovala i otevřený dopis před předním představitelům Československa s tím, že za odsuzovali ten zákrok a za B požadovali propuštění všech politických vězňů. Zejména tedy zde bylo odsouzení to, že došlo znovu k trestnímu stíhání Václava Havla. Horký leden vyústil skutečně bouřlivý podzim, mezi tím však byly bezpečnostní orgány neustále konfrontovány s rozmanitými demonstracemi. Ať už to byly rozmanité výročí, říjen, září, říjen, různá témata, náhradní vojenská služba, ekologie, političtí vězni, či různé události jako krveprolití v Číně, neustále se lidé setkávali, neustále museli být vyhlašovány mimořádné bezpečnostní akce, opatření, a nutno dodat, že i v řadách bezpečnostního aparátu z roku 1989 se objevila značná únava a především znechucení z toho, že museli být neustále přítomní a nemohli třeba si vybrat po celý rok 89 dovolenou. Trošku se tam ukazuje s těmi výročními i to, že ani ten první máj
se nepovedlo příliš, objevili se už nejen v Praze, ale i v Táboře a v dalších městech lidé, kteří se vmísili do davu a upozornili na nedobrou situaci v Československu. A už jenom to, když se podíváme na celkovou účast pracujících na 1. mája 89, tak se opět objevuje něco, co naznačuje o celkovém vlastně o proměně toho klimatu, že ve srovnání počátku 80. letů došlo poklesu o 2 miliony účastníků, v Praze o 100 tisíc. Walter Zies, německý historik, velmi pěkně se zabýval problémem, proč vlastně mocná východněmecká státní bezpečnost nebyla schopná se vypořádat s demonstracemi v NDR. Do jisté míry si spousta těch jeho závěrů můžeme převést i na naše prostředí. Konec konců obě dvě ty složky bezpečnostní spolu dost aktivně komunikovaly právě v tom roce 88-89 v souvislosti s demonstracemi. On upozorňoval i na to, že se mezi členy Štazy objevilo značné roztrpčení a obavy z reakce stranických představitelů, kteří prostě reagovali opožděně nebo vůbec. A především, když už reagovali, tak to bylo, tak říkají, zcela mimo společenskou situaci. Našel jsem zajímavé vyjádření jednoho řadového člena KSČ, který v říjnu 89 napsal opět generálnímu tajemníkovi. Komunisté dole mají dnes velmi těžkou pozici, horší než v ústředí. Těžko se jim věci obhajují, vysvětlují a lid pro politiku strany získávají. Zejména, když dnes máš dveře na západ otevřené. A jak nám pomáhá stranický tisk? Jaké nám dává argumenty, přesvědčivé důkazy? Je to bída. Jakoby sám někdy byl na rozpacích, nevěděl jak na to, nebo se mu do toho ani moc nechtělo. Brutální zásah na národní třídě vyvolal jistě lavinu, kterou režim nebyl již schopen zastavit. Zdá se mi však být důkazem určité bezradnosti bezpečnostního aparátu, než jako nějaká promyšlená akce. Bezpečnostní aparát se zkrátka dostal do staté uličky, nebo přesto, že v předchozím období vyzkoušel všechny možné aktivity, a to jak násilí, tak i povolit demonstraci, tak i pouze monitorovat. Neustále se lidé scházeli, nedařilo se mu vlastně udělat to, aby dostal ty protestující z ulic. A v tomto ohledu třeba ten 17. listopad a provládání různých hesel protirežimních 17. listopadu nebylo pro režim žádným překvapením. Naopak, on to moc dobře věděl, že něco pro němu přijde, nemohl však tu demonstraci zakázat, neboť paralela s nacistickým režimem byla až příliš očividná. 17. listopad lze bezesporu označit za československý den rozhodnutí, když budu zase tedy používat ten Tag der Entscheidung v souvislosti s Lipskem 9. října 89. Podíváme-li se na ty dva klíčové dny rozhodnutí, tak se nám trošku tam z toho objeví nesamozřejmost vlastního průběhu událostí. Zatímco v Lipsku každý očekával zákrok a nakonec k němu nedošlo, v Praze se za zákrokem na 17. listopadu příliš lidí nepočítalo, proto jich i tolik přišlo a přesto přišel. V obou dvou těch zemích nakonec se režim přesto zhroutil a v tomto ohledu dá se předpokládat, že kdyby, historik ty otázky, kdyby nemám moc rád, ale přesto kdyby 17. listopadu bezpečnostní složky nezasáhly, tak by nejspíš došlo k další konfrontaci 10. prosince, kde se plánovala velká manifestace signatářů několika věd, dokonce se plánovaly dvě demonstrace, tam se už objevuje taková diskuze v rámci Dizentu, kdy část Dizentu chtěla mít svou demonstraci před tou druhou velkou, takže by byly dokonce dvě demonstrace během jednoho dne. A když by to nevyšlo do toho 10. prosince, tak by se nejspíš vlastně opakovala parafiáda v lednu 1990. Ovšem nezapomínejme, že 9. listopadu padla Berlínská zeď a ta mentalita se pochopitelně výrazným způsobem proměnila. Vzhledem k tomu, že se skutečně že se blížím, ale jsem překročil, tak ukončím svůj příspěvek a budu se těšit na případné dotazy. Děkuji vám za pozornost. Do 80. let a situace československé společnosti. A nyní bych poprosil kolegu Michala Pulmana s jeho příspěvkem Krize a transformace roku 1989, starý systém a nové možnosti. Já bych také chtěl poděkovat za pozvání. Na tuto konferenci. Rád bych se tady otevřel jednomu důležitému
životnému aspektu zhroucení v listopadu 89, konkrétně politickým dějinám. A pokusil bych se trošičku přiblížit, nebo jaksi přiblížit charakter té mocenské krize a transformace v posledních letech diktatury. A zkusil bych to trošku provokativně stáhnout do soudy Gustáva Husáka, snad to nebudete mít takhle zazlé, asi konkrétně tedy k jeho sesazení z pozice generálního tajemníka v roce 87 a jeho posléze abdikace v prosinci 1989. Snad tohleto kolegové a kolegyně z politických dějin tenhle ten pokus nebudou považovat za přílišnou uzurpaci, spíše, jak vidíte, mi tady bude o něco jako sociální nebo kulturní dějiny politiky, v tom smyslu tedy, že bych se pokusil ukázat předpoklady pro politické stability toho normalizačního období, které se tedy koncem roku 87 a definitivně potom koncem roku 89 definitivně hrotily. K těm habituálním předpokladům, abych tady vstáhl k osobě Gustáva Husáka, to, že vlastně v roce 68-9 padla volba zrovna na něj, nebylo úplně jaksi náhodné. Jak ukazuje Zdeněk Doskočil ve svých pracích, bylo po srpnu 1968 tak trochu překvapení, že vlastně Gustáv Husák šel nahoru, protože, jak známo, nepatřil ani k otevřeným kritikům pražského jara, ani vlastně jaksi nesplňoval úplně ty principy takzvaného socialistického internacionalismu. Právě naopak, jakožto oběť vlastně stalinských čistek strávil pár desátá let, nebo velkou část 50. let za svůj dobrý domělý buržoázní nacionalismus ve vězení a vlastně ani po svém propuštění v roce 1960 a rehabilitaci v 63. vlastně se nevrátil do těch mocenských struktur. Až do roku 68 dokonce nesměl publikovat tedy v komunistických tiskovinách a až reformní proces z pražského jara vrátil zpátky do vysokých politických funkcí, jak známo tedy se v roce 68 Gustáv Husák stál vicepremiérem, tedy s úkolem připravit ústavní zákon o Československé federaci. Člověk, kterého tedy Brežněv pověřil, s Kosyginem společně tedy pověřil to pověstnou tedy normalizací po poměru, což byl tedy oficiální pojem, sám měl tedy reformistickou minulost. Jeho představy o tom, jak vlastně tahle ta normalita vlastně by měla vypadat, ta normalita, tedy bylo založeno to normalizační uspořádání v 70. a 80. letech, byla do velké míry tedy ovlivněna zkušenostmi z minulosti. Husákův koncem normalizace, aby se u toho krátce zastavil, měl více rozdrojů, aby se zastavil u tří zdrojů, jenom myšlení, které se vyvíjely už tedy v 60. letech. Za prvé to bylo tedy odmítnutí stalinského násilí, které bylo pravidla tedy kódováno těmi pojmy jako tragické zkušenosti po únoru nebo bezzákonnosti 50. let a tak dále. Stalinské monster procesy Husák chápal jako převrácení jaksi platných norem a cílů komunistického projektu. Tuhle tu bezzákonnost a násilí, které tedy zažil na své vlastní kůži, které bylo spojeno také s ničením a tak dále, je do velké míry tedy ovlivnila i v tom dalším projektu. Za druhé byl pro Husákův koncept normalizace byla důležitá ta takzvaná národní specifika a uznání tedy patriotismu. Husákovými vlastními slovy, tedy aplikace demokratických principů na poli národní politiky. Už to, co jsem zmínil, tedy jeho úkol v té vládě v roce 1968, tedy příprava Československé federace, nebyla v tomto smyslu žádným překvapením a navazovala na to, co vlastně Gustáv Husák realizoval právě i na konci 40. let. A tak. Zároveň, a to by byl třetí prvek toho jeho konceptu normalizace varoval Gustáv Husák při každé příležitosti, a to dokonce i v době před okupací, před takovým vývojem, který by vlastně
konečném důsledku vedl k tomu, čemu on říkal, likvidace socialismu, který varoval vždycky před takovou reformou, která by odstranila ty tzv. Nesprávné metody a tedy bezprávný jaksi 50. let, který jak bylo kokonováno tady stalinské násilí, která by odstranila nejenom tohle, ale vlastně i socialismus. Na jedné straně tedy Husák zdůrazňoval i v roce 68 i později, že teda slepá poslušnost a komandování socialismu přináší více škody než užitku, protože vytváří tedy pocit bezpráví a tak dále. Zároveň ale vždycky jak si trval na tom, že má být zachována ta tzv. Socialistická linie proti všem těm tzv. Protisocialistickým tendencím. Konkrétně tedy znamenalo, že je třeba trvat na demokratickém centralismu, centrálním řízení hospodářství a spojenectví se Sovětským svazem. Vlastně to pojetí demokracie, jak se vlastně posléze uplatnilo i v roce 1970, vlastně bylo u Gustáva Husáka vidět už v roce 1968. No, v smyslu, že Gustáv Husák vždycky zdůrazňoval, že tedy socialističtí občané mají právo se pohádat a trvat na svých principech, ale vždycky se tak musí dělat klidně, trpělivě a v rámci hranic, tak, aby se ta tzv. Demokracie tedy nepřevrátila v anarchii, rozpad, chaos, svévoli a bezpráví. Jak jsem zmínil, do srpna 68 byl Husák v Moskvě sotva znám, právě protože byl odsouzen na ten svůj tedy buržoázní nacionalismus a byl tedy v období pražského jara poměrně aktivní, měl tedy u sovětských vůdců od počátku poměrně málo důvěry. Teprve po těch moskevských tedy jednáních, tedy nejenom Brežněv, ale zejména Kosygin na něj vlastně více sadili prý Husák, udělal poměrně dobrý tedy dojem, imponoval ten svým vzděláním a zejména tím, že trval na tom, že protokoly musí podepsat celá Československá delegace, což bylo pro sovětskou stranu samozřejmě velmi atraktivní. K tomu politickému stylu vlastně té struktuře, která se potom v roce 1989 důležité je tady si uvědomit, že Gustáv Husák byl obklopen vlastně lidmi, které si sám nevybíral. Na tom se také vlastně historiografie shoduje, což byla poměrně vysoká cena, kterou platil za svůj poměrně rychlý zestup v roce 68-69, když to trošku zjednoduším, vlastně neměl čas v této době si vytvořit nové tedy sítě, o které by se mohl opřít. Zároveň vlastně ta jeho pozice byla komplikována tím, že tedy to tzv. Zdravé jádro mělo v těch vrcholných politických funkcích převahu. Zároveň na mě byl vlastně Husák jaksi postaven, že tedy neměli úplně přímý politický vliv, tak jako Gustáv Husák. Nejobtížnější byla Husáková pozice v těch 70. a 80. letech asi v české části republiky, kde Gustáv Husák, a tohle to zůstává platné asi do dnešní doby, co se týče tedy kolektivní paměti, že se stal tedy symbolem normalizace a tedy ekonomického zvýhodňování Slovenska. Tohle to platilo nejenom pro české veřejné mínění už tehdy, a jak říkám, dodnes vlastně ta osoba Gustáva Husáka má velmi negativní, tedy je spojena s velmi negativními konotacemi. Netýkalo se to jenom tedy veřejného mínění, ale také těch nejvyšších stranických kruhů. Kromě vlastně premiéra, když nechám stranu premiéra Lubomíra Štrougala, pak vlastně Husák v roce 1968, ještě před tedy
okupací uváděl Husáka do toho pražského, do toho českého, tedy politického prostředí, neměl vlastně v českém prostředí žádné zásadnější spojence. Tohle to téma je dosud jaksi poměrně málo zpracováno, nicméně zdá se, že Husák v těch konfliktních situacích již bylo v tom nejvyšším, na těch špičkách komunistického aparátu celkem hodně, nakonec se vždycky musel opírat o podporu Brežněva, respektive po důvěru pozdějších generálních tajemníků Andropova a Kačerníka. Jak vzpomíná Vadim Medvedev, jeden tedy z Gorbačovových poradců, požíval Husák v Moskvě poměrně vysoké úcty. Bylo mu vlastně, jak si přičítáno za zásluhu, že uklidnil si situaci v Československu po roce 68. Také prý vlastně těm sovětským politikům imponovalo jeho vzdělání a jeho, jak Vadim Medvedev vzpomíná, jemný humor. Co bylo asi nejdůležitější, Husák při všech jednáních vždycky podpořil sovětské vedení a tam byla také samozřejmě jeho nejenom symbolická, ale i přímo jaksi mocenský význam, který i on měl pro sovětské vedení. A tím vlastně se Husák stala ta pozice neotřesitelnou, i když vlastně neustále chodili do Moskvy telefonické stížnosti nejenom na Gustáva Husáka, ale také na Lubomíra Štroukala a tak dále. Tahle ta vlastně přímá vazba na nejvyšší sovětské politiky podle mého názoru může nám vysvětlit, proč vlastně Husák přežil všechny vlastně pokusy o svržení až do roku 1987 a dokázal poměrně dlouhou dobu ten svůj vliv si udržet. Zároveň byl vlastně netypický do velké míry, byl poměrně osamělý, skromný, a choval se asketicky, nepodílel se, jak si dost ostentativně se nepodílel na té požitkářské kultuře sovětů a držel se poměrně ostentativně, se neúčastnil tady těch známých globů a tak dále, které byly charakteristické pro socializaci těch nejvyšších stranických funkcionářů. Ty neformální kontakty nicméně chyběly a to vlastně přispívalo k tomu, že ta napětí v rámci nejvyššího stranického aparátu a ta zázraková válka v těch nejvyšších patrech se do velké míry vlastně neustále reprodukovala. Až když vlastně Michail Gorbačov přestal podporovat Gustáva Husáka, až když ta podpora skončila, bylo jasné, že ty hlasy, které žádají rozdělení funkce generálního tajemníka prezidenta, co znamenalo reálně tedy sesazení, že tedy tyhle ty hlasy se budou objevovat nejen na vlastní, ale budou tedy i povedou tedy ke své realitě. Tady se právě ukazuje dost, podle mého názoru se tady ukazuje dost důležitý aspekt té stability, normalizace na politické úrovni, který se ukazuje být poměrně ambivalentní. Síla vlastně toho uspořádání v 70. a 80. letech byla jaksi založena jednak tedy v poměrně širokém společenském konsenzu, který se sice neopíral o identifikaci lidí s doktrínou, ale právě na základě pluralizace potřeb v každodenním životě, rozvojem konzumu a zejména tím, že tedy fyzické násilí zmizelo z očí těch takzvaných slušných občanů, se podařilo dosáhnout poměrně rychle v 70. letech poměrně vysoké míry stability. Slabinou toho uspořádání, a v tom spočívá podle mého názoru ta ambivalence, slabina toho uspořádání spočívala vlastně v permanentních napětích a téměř jaksi zákupové válce v rámci toho politického establishmentu. Zatímco Husák byl poměrně usamělý tady, měl jaksi téměř neomezenou podporu
podpory z Moskvy. To takzvané zdravé jádro v té hierarchii stálo vlastně pod ním, jo. Zároveň ale ve stranických orgánech měli poměrně výraznou rytmí, výraznou hegemonii. A právě z tohoto tedy, jak si s tímto související zákupová válka v rámci té stranické špičky vlastně byla i příčinou, proč se po celé to období až do roku 87 nepodařilo prosadit vlastně žádné reformní projekty, že jakmile přišel buď Husák s reformními projekty, tak to bylo torpédováno těmi, kdo vlastně měli hegemonii, a když to bylo opačně, tak Husák vždycky mohl zvednout telefon a říci Leonide Iliči, buď já, anebo tady můj oponent, přičemž na druhé straně se vždycky ozvalo samozřejmě, jak si podpoříme vás. Možná právě jako z pozice toho sovětského vedení Husák byla dokonce ideální volba, neboť právě jeho autorita se vždycky odvozovala nakonec z Moskvy. Jak jsem zmínil, on byl zároveň osamělým hráčem bez vlastních sítí. Pokud vůbec měl ve svém životě nějaké přátele, tak ti buď v době 70. 80. let seděli ve vězení, jako byl Milan Hübl, nebo tedy se stáhli, jako byl Anton Rašla a tak dále. Ti jeho skuteční přátelé se nepodíleli, nebo pokud vůbec měl nějaké skutečné přátelé, se nepodílel a vlastně neměl svoje sítě, o které by se mohl vlastně opřít. Zároveň byl obklopen tím tvrdým jádrem, tedy tím zdravým jádrem, jak mám nazvat tedy osobnosti, které jaksi Husáka obklopovali, a kvůli nímž musel vlastně ten přímý kontakt do Moskvy Gustav Husák poměrně často tedy jaksi používat, což jak si tu zákupovou válku v komunistické straně Československa zároveň si podporovalo a reprodukovalo, jo? A do velké míry zabraňovalo se systémovým změnám. A ten systém výrazně stabilizoval. V tomto smyslu bych se pokusil argumentovat a nechat projít vlastně tuhletu tezi případnou kritikou, že stabilita toho normalizačního uspořádání byla založena nejenom tedy ve společenském koncenzu, byť, jak jsem řekl, který nespočíval na identifikaci s doktrínou, ale spíše s těmi jinými prvky. Nýbrž právě také vlastně byla zakotvena v té mocensko-politické konstelaci. Teprve právě v druhé polovině 80. let se tohleto začalo hroutit. Nejdřív tedy Michail Gorbačov odepřel Husákovi svou podporu a vsadil na úplně jiné koně, jak se posléze ukázalo, na nesprávné koně, protože tedy perestrojce nepřátelské, jaksi koně, a posléze také občané byli konfrontováni, čeští a slovenští občané byli nakonec v roce 1989 konfrontováni s tím, že vlastně režim nebyl schopen do stát svému vlastnímu ideologickému příslibu, který vlastně se stělesnil v té známé větě, který bydí naše děti, kde občané viděli v těch demonstracích let 88, jak byli lidé veřejně tedy mláceni. A tím vlastně se rozkládala postupně a rozložila ta stabilita normalizačního režimu, který se v roce 1989 vrátil jako domeček z karet. Předem ti děkuji za kritické podněty. A nyní závěrečný příspěvek našeho dovoleného bloku, co by se měl podvinit, měl vlézt s jejím příspěvkem Průběh revoluce a rané určení post-pisivického diskurzu o komunistické minulosti. Prosím. Já jsem mluvila, omlouvám se, a já budu mluvit anglicky, protože budu citovat autora, který je to napsal anglicky, abych ne všechno překládala. On 9th of November 1989, from 6 to 8 p.m., I was attending the regular class of Professor Alfred Rosa at Sciences Po University in Paris. He was explaining to our eager ears that the situation in Berlin was developing at such a
pace that nothing was predictable, and he could not possibly say what would happen within the next 2 weeks. But the end of communism in East Germany was not on people's minds. Everyone was still rather expecting some kind of perestroika. And then at 7:15, the director of our school made a dramatic entrance in front of us from the emergency exit. "Dear Alfred," he said, "the East German authorities have just announced that the passage to the West is now open." For me, like for everyone else in the room, it was first of all a great emotional moment, a massive joy, and the feeling the wind of history had just swept us. But what I would like to insist upon here is the extent to which it was a major surprise, East and West. None of my professors expected this, but also no one in Berlin cried or anyone else. Not the Communist Party, not the population, not the students, not the dissidents. Even after it had already started, people still couldn't believe that this would lead to an immediate regime change. Karel Bartošek, the Czech historian, was interviewed by French TV on 20th of November, 3 days after the revolution started. "The change will probably come," he said. "It might take a year, but it will probably come," even though the revolution was already in full swing. Václav Havel was also taken by surprise and thoroughly unprepared to lead the country. He was interviewed on 27th of November after 10 exciting but hectic days, and he said he could still help as a writer, but it was time the real people, pravi lidé, took over and led the revolution professionally. He still thought of himself and of the other dissidents as being there by chance and only provisionally. But the problem was, and it was to be made clear as early as in the following 2 weeks, there were no real people around. There were no professional politicians ready to take over from the communist regime. There was no one around who was prepared and who knew how to do this. If there was a revolution today, it's as if we didn't know what to do, and we would decide, okay, Jiří Suk will be interior minister, and Michal Pullman will be minister of culture, and Tomáš Vidímek will be foreign minister. And that's pretty much the way it happened. Since state socialism constrained the development of a class of private entrepreneurs and proprietors in Central Europe, it is the cultural bourgeoisie, the dissident intellectuals, who assumed the historic mission of creating bourgeois society and a capitalist economic order. And then all of a sudden, within a couple of years, they developed what was called abroad, especially by Jacques Rupnik, who was fond of this, the so-called Czech paradox. The country that had had the most powerful communist party, all of a sudden, was the country leading the strongest lustration policy. This is something he and most other commentators were really at odds to explain, and they never really managed. And shortly after that, even, the country was divorcing, and Slovakia separated, which again is something that took commentators completely by surprise, since Havel was respected, and he was against the breakup. So why did all of this happen? I chose to present to you today the thesis developed by Israeli-American political scientist called Gil Eyal, who, in my opinion, did not get the recognition he deserved in the Czech Republic, even though his analysis of the Velvet Revolution is very interesting and thought-provoking. And his book brought him a prize in the US and later on a professorship at Columbia, but he remains largely unknown here. Even though he developed his analysis at the end of the 1990s, that is only 10 years after the revolution, his approach is up to date with the latest research trend coming from Germany that is called the Lange Wende. Our friends at the Zentrum für Zeitgeschichtsforschung, Forschung in Potsdam, are indeed at the forefront of a new approach that decided to consider the 1989 events in a wider time context, that is not study just 1989, but study the period from 1980 to the year 2000. Gil Eyal similarly retraces the origin of what happened during the Velvet Revolution to the aftermath of the Prague Spring, and he shows its consequences both onto the Czechoslovak breakup and onto the upcoming attitude towards the communist past that we still experience today. So, how does his argument go? In his book, The Origins of Post-Communist Elites, From the Prague Spring to the Breakup of Czechoslovakia, that came out in 2003, he argues, he
argues that the main process leading to the split of Czechoslovakia was a struggle between Czech and Slovak fractions who represented alternative visions of post-communist society and of the role of intellectuals within it, including during the Velvet Revolution. His explanation for the breakup of Czechoslovakia focuses on the bipolar elite constellation that endowed the two elites, Czechs and Slovaks, with distinctive political rationalities within which the dissolution of the common state became a reasonable solution. His starting point is an argument developed by some Czech and Slovak intellectuals in 1993 after the breakup of Czechoslovakia. These intellectuals suggested that the conflict between the Czech and Slovak post-communist elites and the subsequent decision to dissolve the federation could be traced to the events that followed the crashing of the Prague Spring in August 1968. Indeed, after the Soviet invasion, the newly installed leaders of Czechoslovakia conducted purges against the reformers, but these purges proceeded differently in the two republics. With Moscow's blessing, party leaders persecuted the Czech elite and intelligentsia quite harshly, while they were more lenient with respect to the Slovak elite. The result was that the Czech intelligentsia was pushed into dissent, while the Slovak one compromised and collaborated with the communist regime. So when the regime collapsed in 1989, this meant a fateful difference in the makeup of post-communist elites. In the Czech Republic, there was no alternative. There was an alternative to replace the discredited communist elites. And that was the available counter-elite of former dissidents, such as Havel. So a complete turnover of elites was possible. In Slovakia, there was no alternative elite, and the new post-communist elite included many former communists, as well as men of 1968, such as Alexander Dubček, who were involved in the attempts to reform communism in the past. Eja quotes Jožka Skalník, who underlined the paradox of a state that disintegrated even though the majority of its citizens favored its continuance. But Eja's argument is that this breakup was no incomprehensible accident. It was the theatricalized representation of the conflicts of post-communist society, conflicts that in Poland and Hungary, for instance, led to the return of post-communist parties to power in 1994. The federation split because of the clash between the interests and worldviews of the Czech and Slovak post-communist elites, who were shaped by radically incongruous experiences and trajectories, the same radically incongruous experiences and trajectories that had already shaped the Velvet Revolution. So what happened during the revolution? In the course of the negotiations, said Eyal, the dissidents led by Havel discovered that the group of reform communists from the socialist opposition group, going by the name of Obroda, Revival, were conducting a parallel set of negotiations with the regime. Suspecting that this was a ploy to split the opposition, the dissidents reacted angrily and refused to include Obroda members in the new government of national reconciliation. Exasperated, they declared that the reform communists were perhaps worthy of rehabilitation, but that they were utterly incapable of holding key positions in the present conjuncture, since they were insiders and symbols of 1968. Put differently, to maintain their monopoly over symbolic political capital, the dissidents developed a discursive strategy involving a complete rejection of the communist past, to such an extent that anybody associated with it, even as a reformer or as a critic, was immediately suspect. And of course, they did not realize that this argument would soon come back to haunt them. I would add to what Eyal says that Czech dissidents' position in society was weak in November 1989. They were unknown to the wider public outside of Prague, even Havel, and their sole political legitimacy, the only justification of the fact that they were allowed to negotiate with the regime and to represent the country against the communist leaders, was because they had been fighting against the regime, that they had been anti-communist fighters. So to gain and to keep power, to prevent reform communists from having any influence, their only argument was anti-communism. In this, they very much differed from Slovak dissidents, who wanted, on the contrary, to include Obroda, because Obroda members were much more popular in Slovakia than they were. And that is why, continues Eyal, Czech dissidents went to seek economic experts like Václav Klaus. They needed such experts who would not and could not become allies of the reform communists, and they could not threaten their hold on symbolic power. Indeed, without being invited by the dissidents, the monetarist economists could not have laid claim to belonging to the opposition.
The Zealand's protection of their status as opposition during the roundtable negotiations guaranteed that the dissidents would enter the new post-communist period as holders of a symbolic power to represent society as its delegates. This power was immediately converted into a dominant position in the post-communist political field, at least in the Czech part of the country. So by 1992, there were only two ideological packages left in the country, the Czech right and the Slovak left. And that is why the breakup made sense for the leaders of each part, if not for the people. Once he helped move aside the reformed communists by being co-opted, Klaus's problem became how to fight the dissidents for political power. The solution was to split the dissident community in the emerging division between liberals and conservatives. The struggle was not over the meaning of the past. Instead, it turned into a debate over how best to deal with the sins of the past, whether the emphasis should be on confession or penance, that is, on expose and understand, perhaps even forgive, or on exclude, punish, and condemn. The liberal dissidents, like Havel, said Speyer, emphasized the theme of universal guilt, that is, the notion that under communism, the whole population was co-opted by the regime, and that therefore everybody was complicit in the crimes of communism. At the same time, they also emphasized the purifying power of confession. In the sense, they strove to become pastors for the whole Czech nation, and thereby maintain a firmly anti-political position in the political field. They wanted to be involved in politics without becoming stained by such involvement. They wanted to expand symbolic capital and even to accumulate more. Klaus and the conservative dissidents, on the other hand, campaigned for what came to be known as lustration. They explicitly rejected the thesis of universal guilt and turned it back at its formulators. I'm quoting Václav Klaus in 1990 in Respect. It was not we who did this. None of us would ever have had the audacity, for we do not know this type of ambition. Behind every arrogant attempt to draw a completely new social institution, there lurks the cerebral and sometimes physical violence of a handful of self-important intellectuals. And as we know, this kind of very anti-Havel narrative continues until today in Václav Klaus's mouth. Thus, because of the way the repression was led after the Prague Spring, because of the fact that the dissidents had only the anti-communist card to play and needed to get rid of the reform communists, and because of the power struggle between dissidents in the new transition and Klaus's involvement in it, the need for lustration was born, and lustration meant that specific culprits would now substitute for universal guilt. As early as the first weeks of 1990, it became clear that instead of questioning its own massive involvement with communism, the Czech nation would denounce and condemn one certain category of people, and one alone, those who had collaborated with the SDB, and who were now destined to pay for everyone. Sure enough, it was only a few months before Cibulka started to publish his list of alleged collaborators to the secret police. Bad luck for those who were on the list, and even worse luck for those who were on the list but were partly or entirely innocent. They're all agents, I was told many times in the past 20 years, when I objected to this kind of moral pillorying that waved away any external circumstances or contextualization, hardly fair. In fact, and after dozens of prominent people were publicly denounced in this way, it is only with the recent case of Pavel Ronka, a dissident who has just recently been accused in the same flippant way to have been a secret police collaborator, that this conservative dissident camp and their heirs came to finally argue that STB files didn't mean anything, that they could not be taken at face value, and that the contextualization was necessary. So perhaps this is at long last a fitting circumstance to celebrate the 25 years since the fall of communism. So anyway, instead of voluntary confession and soul searching, we got since 1990 communist style screening and the democratic version of the Google purges. And instead of absolution, we got penance in the form of a fixed form of excommunication, that is lustration and the impossibility to work in certain functions. But this exit strategy from communism also implied that the power to condemn and absolve would be usurped from the dissidents and turned against them by whomsoever controlled the mechanisms of screening. Lustration was a powerful weapon, not only against the reformed communists, but also against the dissidents, since their names were constantly mentioned in STB files as candidates for recruitment as informants.
And the dissidents had nothing but their word to counter accusation that they had collaborated, since the archives were closed. True enough, it didn't take long for Tibulka to accuse Havel of having worked, perhaps even still worked, for the communists when he was already president. So, as Gil Eyal summarizes it, the political strategy of the right in the Czech Republic forged an ideological package centered on the symbolic imperative to reject and condemn the past. Despite the struggles between the monetarist economists and liberal and conservative dissidents, they all joined in the idiom of condemnation of the past because they shared an enemy in the reform communists, and emerged in the rituals of purification because they shared a privileged position in post-communist society. Together, they justified this privileged position as a pastoral leadership who needed to extirpate a nation of sinners from their condition of internal enslavement and lead them through sacrifice to the promised land of civil society. So the conclusion is obvious. It is not because of anti-communist resistance to the communist regime. It's not because it was so strong that the Czech Republic developed the most severe restriction policy of all communist countries, a policy that contributed in a major way to its breakup from Slovakia. It is on the contrary because this anti-communist resistance was so weak. The way the revolution was led was an overcompensation, this time to reinforce the political legitimacy of the formerly dissident turned post-communist elite. The work we still have to do today is hence to study how this totalitarian rule was possible, not just to document it and to condemn it as an abstract evil. The persistence of a radical anti-communist movement 25 years later is achieving quite nothing, nothing quite so productive. On the contrary, its presence is a continued testimony to the weakness of the opposition to communism and of the desperate urge to justify the need to keep in power ex-conservative dissidents, as well as Václav Klaus's supporters and their heirs. That is, this movement is justifying actual political battles instead of reflecting a genuine desire to deal with the country's communist past. This political ploy is losing much of its appeal anyway, for three reasons. First is that hardly anyone, least of all the new generations, believes the story anymore that everything under communism was bad and everything democratic is good. On the contrary, people increasingly express the need for this soul-searching and confessing attitude that was denied to them after 1990. And while historians are still hesitant, filmmakers, writers, and television programs leave no doubt to the fact that people were ready and willing to listen to the other side of the story and to make their own much more moderate judgment. Second reason is maybe as late as 10 years ago, I would probably have argued that whatever its origins and debatable moral background, the illustration was perhaps not so bad. At least our Polish and Hungarian neighbors envied it, and they envied, in particular, how the former secret police and Communist Party high-ranking members did not get their hands on the states. But considering how our democracy developed, and considering the unenviable level of corruption and the sickening level of part of the Czech post-communist political elites and media, I think the Czech Republic has not been much of a model to anyone in terms of moral behavior. And the third reason why this political play is not working so well anymore is the unfortunate failure of the post-dissident program that is now revealing itself in full. And I would insist on the fact that it is in a way the one's fault. The dissidents were not prepared for this, as I abundantly showed, and there was no reason why they shouldn't be. But the Havelian project to promote decency as a political program, as admirable as it was on the personal level, proved inefficient in real life. As Avisa Toga put it in a recent article in Forbes, the end of communism was sudden and unexpected. The essence of dissidents was personal moral integrity and decency in the face of a bullying state and opportunistically compromising society. The extent of the dissident's political plan was that people would become decent. The edifice of a moral state could be built on the ruins of tyranny. Liberal democracies, by contrast, continues Tucker, are founded on good institutions designed to turn human vices into virtues. Hunger for power, greed and corruption can be turned into public virtues if channeled through constitutionally well-designed institutions. Unfortunately, says Tucker, the dissident response to corruption was individual decency, not institutional designs. Without the institutions of the rule of law in societies demoralized by accommodation to tyranny, moralizing homilies appeared
ineffective remedies to the corrective power of the post-communist elite. So this is why Germany happily celebrated 25 years since the fall of the wall this weekend, while Czech social networks coined the slogan "Není co slavit," there is nothing to celebrate. What really made the difference between the former GDR and the rest of the post-communist world, what turned it into a full success instead of the half-success we have here, is the West German institutions, the rule of law and good practice, even more, I would say, than the West German money. And yet, I was watching the anti-Weber revolution on YouTube again this weekend. And when you see this enthusiasm, this energy that demanded nothing else but to be mobilized for a good cause, you cannot but have faith. From the numerous oral history interviews I left in the past decade, I can say that the civic potential for finalizing the revolution is still here and is still waiting to be mobilized. To lead a proper policy of dealing with the communist past from the bottom up rather than top down, that is, not by telling people what they should think, but by actually asking them what they do think, is one way to start. That is why I supported the creation of the Institute for the Study of Totalitarian Regimes as an institute of national memory, and this is why I participate to it to the best of my ability. Také kolegyni Miriam Blech za její příspěvek a všem také za perfektní dodržování časových limitů, abychom měli ještě prostor pro diskuzi. A možná na začátek diskuze, kterou tímto otevírám, bych se zeptal referující, zda nemají potřebu reagovat třeba na něco, co padlo v referátech a příspěvcích kolegů, abychom si dali ještě prostor, je to na vás. Takže otvírám diskuzi se všemi přítomnými, někde by měli být vyřešit mikrofony, takže začí se, když se přihlásíte, tak vepředu první dotaz. Děkuju. To je otázka pro Jiřího Suka. Připomínám, nebo říkám na začátku, že jsem rád, že na výročí listopadu aspoň ty si přišel obračné zprávy, které nepomáhly. Otázka. Co bylo zapotřebí, aby se veřejnost stala aktérem? A proč a jak přestala být aktérem? Co bylo potřebí, aby se veřejnost stala vůbec aktérem v 89. A proč a jak přestala být aktérem? Děkuji za dotaz. Kolega se může odpovídat. To je poměrně složitá otázka. Já si myslím, že velkou roli hrálo se pětí s rokem 68. Kdy vlastně ten rok 89 byl jakýmsi pokračováním roku 68 v tom smyslu té veřejnosti. Toho, že vlastně veřejnost se zhmotní, že nějakým způsobem funguje na náměstích, ve veřejném prostoru, že se stává tím nositelem těch informací. Tohle to zůstalo v paměti těch lidí, kteří prožívali rok 68 a nějakým způsobem se to přeneslo i do paměti té mladší generace. To mám na to ze své vlastní autopsy, když mi otec říkal, co se vlastně stalo v roce 68, že já jsem se narodil v roce 66, takže jsem to neprožíval tehdy. A vím, že tyhle ty věci v staré noviny a všechny prostě zprávy z té doby, které byly někde schované v šuplících a tak. Takže určitě působili na to, aby se prostě znova ta veřejnost formovala. Ale nešlo to jen do toho roku 68, ale šlo to, jak jsem tady naznačil v tom referátu, i jako hlouběji. To znamená, že se objevily i monarchistické tradice, jako se a tak dále. Byly se republikánské tradice, masarykovské. Takže ta veřejnost byla jistým způsobem předpřipravená pro to, aby prostě v tom listopadu všechno tohle z toho nějakým způsobem emblematicky a heslovitě, ale i v nějakých těch strukturovanějších aktivitách stvárňovala na těch náměstích a v médiích a vlastně všude. A kdy veřejnost přestala být aktérem, já si myslím, že James Cutler to má právě ve své knize, takže bych to mohl použít přímo. A je to tak, že on mluví o opožděné
diferenciaci. Ta sametová revoluce byla jakousi spontánně nastavenou jednotou. A ta diferenciace, která se dostavila velmi brzy potom, to znamená už v lednu 1990, tu veřejnost rozdělila podle názorů, zájmů, různých politických preferencí a tak dále. A ta rozdělená veřejnost, a dost často velmi tesně rozdělená veřejnost, Cibulka versus Šabata v Brně, vlastně jakoby pak ve svém důsledku působila dojmem, že jednotná veřejnost zmizela. Ale ona nezmizela, ona se velmi, velmi diferencovala. Tak asi to. Děkuji za odpověď, prosím další dotaz. Věci nějaké reformy, nicméně pokud se právě podíváte do toho kulturního života, je tam třeba asi 6 nebo kolika 7 věci dílné po pokračování vzpomínek na Vlada Klementise, kde je naprosto jasně vidět, zvlášť těch posledních, jako kde se mluví o té popravě, že vlastně věci, ty bezzákonnosti znamenají převrácení z zařitých kategorií práva a tak dále, že vlastně věci jsou tím, co nejvíce poškozuje vlastně prestiž socialismu a tak dále. Nechci z toho samozřejmě vyvozovat nějakou kontinuitu pro Husáka, jako celkově mě šlo o to politické věci uspořádání po roce 70 a jakýsi předpoklad, vlastně, kde ta kritika státa, ta lidského násilí je poměrně výrazný motiv, který se kódovaně posléze i v těch projevech Husákových neustále vrací a vlastně to mučení to bylo věcí jakousi velmi silnou vzpomínkou, která vlastně do velké míry ten projekt normalizační ovlivnila. Proto dochází k tomu vytěsňování násilí do těch věcí oblastí, kde, nebo proto je to jeden z těch důvodů a tak dále. Co se týče toho etablování, to je spíš dílčí věc. Já samozřejmě souhlasím s tím, že nezapůsobil Husák původně na Brežněva, že jak si původně s ním nepočítal, ostatně jsem to také, jak si řekl, že byl neznámou osobností, s kterou se nepočítalo. Nicméně to, co mě na tom jako zaujalo, je spíš ta konstelace pozdější, která má obrovský význam, když si třeba srovná člověk s konstelací vlastně šířejí v dějinách 20. století, když třeba právě teď se pokusím o takové jako odvážné srovnání, když Hitler vlastně podporoval sudetoněmecké nebo vytvářel ty sudetoněmecké elity, také se neopřel o ty radikály, ale stačilo přesně toho umírněnější osobnost mezi vlastně ty jestřáby, tak říkají, což je vlastně zdá se pro 20. století. A to je ta věc, která mě na tom zajímala, ta, která byla základem jak stability vlastně v tom sudetoně německém prostoru po tedy roce 1938, respektive 1939, tak se zdá, že vlastně tento motiv, nevím, jestli ho vymyslel Brežněv nebo Kosygin, na tom nemám ještě, nebo ještě na to prostě nemám úplné zprávy, ale mně jde o ten vlastně systém, který byl poměrně funkční právě až do roku 87, protože právě stabilizoval tu západopovou válku, takže mě nešlo o to říci, že by Husák byl znám, naopak já jsem řekl, že nebyl znám, ale právě ta konstelace se ukázala pro sovětské vedení jako velice jaksi výhodná, navzdory tomu, že právě Husáka původně neznali, respektive nechtěli, jak správně, jako říkáte, co se týče toho správného, nesprávného koně, samozřejmě mě nejde o to polemizovat z prameny, ani jak si určovat historickým aktérům, jak měli a neměli jednot, já jenom jak si konstatuju retrospektivně, že tedy sadili na koně, které nebyly věci nakloněny té přestavbě, že tady existovaly nějaké osobnosti, které by byly nakloněny a které by byly schopny kouči, jak si realizovat přestavbu, je spekulativní otázka, jak si na kterou se pouštět. Jestli to takto stačí a díky moc za všechny podněty. Já bych možná se vrátil k jedné věci ještě, pokud jde o tu záležitost jakoby krocení těch levicových či konzervativních jestřábů z Moskvy, tak padla otázka, z jakých pramenů jste vycházel, respektive o co opíráte tuto tezi role Moskvy směrem k Husákovi, respektive k té konzervativní skupině nebo jakých názorů. To je ten vlastně motiv, který jako kvůli kterému jsem říkal, že toho výzkumu zatím není moc, já ty poukazy mám jenom jaksi z paměti, že věci chodilo, jak jednotlivé stížnosti na Štroukala nebo stále na Husáka, tak vlastně občas Husák zvedl telefon a se hovoril vlastně, to jsou jako odkazy spíše v pamětech těch lidí, kteří vlastně byli v tom, kteří byli aparátu, ale je fakt, že tohle to se velice špatně zkoumá, protože to, jak se
právě měli výsledky. Ten záznam, proto jsem říkal, zdá se, že vlastně ta jeho moc spočívala vlastně na tom, jak byl osamělý na tom, že vždycky mohl to své okolí, vždycky mohl to své okolí věci nějakým způsobem vždycky. Děkuji, prosím další dotaz, jak jsou zvednuty. Good morning, Paul Bradmore. One remark and one question. The first remark is Husak's profile is really close to Janos Karnas' way. Tortured under Stalinist, humble lifestyle at quite a low level. And not very easy resorting to violence, even though nevertheless they did. In both cases, these were not so-called leftists, even though I must say that the left-right scale in such situation doesn't seem to me the best way to qualify things. So this is common at least to these two, and we can say that in the case of Jaruzelski also, he was not a maximalist. The real maximalist in those times was Zhivkov and Ceausescu, and these people imposed themselves on the basis of the use of the internal security apparatus, much more than the three ones who really needed some type of support from Moscow. That was the remark. The question is that Muriel Lev tried swiftly to change the time frame of the reflection. But the first three speakers did shed a light on what happened in 89 as if 89 was a self-standing period of time. And none of you spoke about the way it faded away. So my question would be, how would you three react to the way Muriel did analyze the movement of time around 89. Thank you. Thank you. Prosím, kdo se ujme. Jiří Sud začne. Tak já jsem to tady trošku naznačil už té odpovědi na Jamesovu otázku. Ten vývoj po listopadu a prosince 82 byl obrovský dynamický. Já v té své knize cituju Kafku, že přihlížející Ternovou, kde školem promíždí vlak, tak to bylo lze vnímat, že ty události samotné sametové revoluce i po tom, co se dělo od toho ledna. Okamžitě začala československá krize. Vlastně, když Václav Havel vystoupil poprvé ve Federálním shromáždění, tak okamžitě vlastně vypukla československá krize, Polnočková vláda. Vlastně už v lednu v únoru vypukl ten spor v Brně o komunistického primátora Pernicu, Šabata versus Cibulka, takže antikomunismus se objevil velmi, velmi brzo. To byly takové dvě klíčové otázky, na kterých se prostě štěpila ta politika. Takže vývoj velmi, velmi dynamický, třeba například ten antikomunismus je zajímavý v tom, že tady se objeví v únoru požadavek na vrácení majetku komunistické strany státu. A to občanské fórum, které ho vznese, tak říká, my respektujeme sametový konsenzus. My prostě nechceme nic víc, než aby komunistická strana, která neoprávněně vlastně tento majetek, tak aby ho vrátila státu. Už v dubnu je to do toho pase. Vlastně, jako by to samozřejmě funguje dál, ten požadavek, ale už je překročen to, že se začne prostě požadovat zákaz komunistické strany Československa. A požaduje o to stejné občanské fórum, které předtím říkalo, že vlastně stačí jenom vrátit ten majetek.
že ta dynamika je obrovská. Je souvisí to taky s těmi volbami, že v červnu 1990, ve kterých vlastně nějakým profilovaly ty jednotlivé strany. A protože vlastně ten požadavek na zakázání komunistické strany byl tak prudce nesen do toho veřejného prostoru, ale nemohl být splněn, protože vlastně ten sametový koncenzus pořád trval a navíc komunistická strana se po těch volbách v červnu 1990 dostala do parlamentu a měla kolem 13-14% hlasů, takže by to znamenalo nerespektovat vůli voličů, tak se ten radikalismus jakýmsi způsobem dál štěpil. Štěpil se jednak do lustračních procesů, které vlastně spočívaly v tom, že když nemůžeme zakázat komunistickou stranu a očistit zemi od komunistů, kteří měli vlády 40 let, tak musíme očistit sami sebe. Tak začaly ty lustrační procesy, které vyústily v říjnu 1991 přijetí lustračního zákona. A ta druhá linie toho štěpení vedla potom do tzv. Radikální ekonomické reformy neboli šokové terapie, která vlastně měla zúčtovat definitivně s tím komunismem, s tím světem socialismu, s tím, co všechno prostě reprezentoval ten minulý režim. Já tady nechci dlouho povídat, jenom jsem chtěl naznačit tu dynamiku toho, řekněme, štěpení té veřejnosti a štěpení podle zájmu, podle názorů, podle morálky a tak dále. Takže asi tolik. Děkuji, které byly Tomáš Klímek, následně Michal Pohman. V rychlosti ještě bych se než přijímal tu poslední, tak bych se vrátil na to, že Husák byl jedné věci, vítra je to vlastně Kristofor neúplně ideální, ale on ten Husák byl hodně přijímán také, protože v podstatě po toho 68 došlo to značnému rozštěpení toho mezinárodního komunistického hnutí. On v podstatě měl zahájil dobré kontakty, on tam dobře reflektoval zejména francouzskou komunistickou stranou. A on měl ještě další takovou, proto byl pro to Moskvu hodně zajímavý, protože on najednou se dostal tvrdil, že žádné procesy nebudou. A potom vlastně postupně je realizoval být neustále tvrdil, že se nejedná o žádné procesy. A to trošku se vztahuje k té diskuze o té jeho reformátorství, protože on v podstatě z té zkušenosti vězení si vzal snad možná hlavně to, že by se neměl opakovat procesy s komunisty, ale když to budou katolíci, protestanti, liberálové, jinak smýšlející, ať kdy do vězení jdou, s tím problém osobně nemá. Jo? A v tomhle jsou ohledu, on v podstatě taky ty procesy zdůvodňoval v tom duchu, jakože ale my jsme museli ty protisocialistické živly přeci ho nakonec potrestat, nebo se ukazovalo v listopadu 71 s volbami, že to prostě jinak nešlo. Takže v tomhle jsou ohledu mě teda Husák spíš říká takový zvláštní praktik moci, který prostě se poučil, měl strach, nikomu moc nedůvěřoval. A v tomto ohledu vlastně to jeho reformátorství spíš spočívalo vloženě v tom, že se obával, aby se odmokovaly procesy typu z 50. let, ale hlavně na ty komunisty, které z toho on vymezil. A pokud jde o nějaké to projínání těch časových pásem, to je docela zkomplikované, já se to dělám jako problém z pramené základy, protože vlastně my do toho minutu roku 92 jak štač těch materiálů je relativně dost, ale pak to začíná být velmi komplikované a některé témata, která vlastně se ukazují, že nelze vůbec skončit v roce 89, no pak vlastně ten epochální mezník by tam měl být odstraněn, zpracovalo to třeba 85 až 2005, tak prostě se objeví značná disproporce, z čeho čerpat v tom období druhé poloviny 90. let. Tady trošku záze zaznívali třeba ti ekonomičtí reformátoři, protože byla potřeba nutná ekonomická rychlá radikální ekonomická reforma. A přitom úplně vlastně z té diskuze zmizelo to, že tady byli ekonomové, kteří už vlastně od druhé poloviny 80. let byli i částečně napojeni na struktury francouzského Zdislav Šulce pomohl na jedné z verzí zákona o podniku. A v podstatě tito lidé, jako byl Zdislav Šulc, Lubomír Mlčel, spoustu dalších, a tak které byly v podstatě přeformátováni z velké části, kde z toho se jo, a to třeba je věc zajímavá, jak sledovat jejich působení z dřívější, když oni se podíleli na předchozích reformních krocích ekonomických a jak vlastně s tím pak bylo nakládáno v tom období počátku 90. reformních krocích. Proč třeba některé ty vize, které špatné rozhodně nebyly, z 60. let vůbec jako by nedostali slechu. Tak možná. Děkuji, a ještě Michal Pohman. Já těch motivů mám víc, jak
Jirince, ale pokusím se tady stručně k tomu, vlastně k proměně násilí. To se nejednalo určitě jenom o vývoj v Československu, ono monster pro procesy a tady jaksi ústup od těch monster procesů a snaha jaksi skrývat násilí, to byl jaksi Brežněvův model, který se tak či onak vlastně uplatnil, potom uplatnil jako ve velké části těch věcí socialistických zemí. Odtud vlastně vyplývá i tedy ta otázka určitých podobností mezi generálními tajemníky. Oni samozřejmě splňovali určitý věci, aby tu tedy vytvářel stříc pro proměny panství, socialistického panství, tedy v 70. 80. letech, kde tedy ten důraz na skrývání násilí šel ku vruce a tedy expertizaci násilí převádění do nějakých prostorů, které nejsou jaksi úplně tomu slušnému občanu vidět a tak dále, šel ku ruce s podporou konzumu a tak dále. V tomto právě jaksi Kádár nebo Husák byli jaksi typickými reprezentanty. Trošku se tady odlišoval od nich třeba Erich Honecker v tom, že kladl důraz na poměrně archaickou strukturu toho represivního aparátu, která vlastně zůstala od 50. let na rozdíl od těch proměn 70. 80. letech v Československu nebo jinde. A jinak kontinuji tam, respektive k tomu, já bych tam možná jaksi dal k dispozici případně určitý motiv a tím motivem by mohla být představa jakéhosi individuálního štěstí, jakožto legitimizačního faktoru pro konsenzus, a to jak konsenzus před rokem 89, tak konsenzus v roce 90, určitá materialita konzumu jako něco, co vlastně stvrzuje nové uspořádání, ale je to jenom jaksi doplňkový spíš. A děkuji, aby byla výzva ke třem jiným přednášejícím. Předpokládám, že Kirill Blev chce také zareagovat, nebo to necháme. Velmi se všem umlouvám, vidím přihlášené ruce, ale ten program je dnes tak nabitý, že už jsme 10 minut za hranicí diskuze, bude určitě možné položit otázku kolegům i mimo veřejné fórum. Budu se držet programu s tímto zpožděním a vyhlašuji 20-minutovou přestávku na kávu, která je s účastněním mezi patře. Díky za účast v dovolení. Děkuji.